Dámy a pánové, vítejte všichni zpátky v našem kompletním průchodu Heroes 6. Na tu nejtěžší možnou obtížnost jsme teď konc ve druhé misi za vévodu Slávu. No a když se teď podíváme na náš nějaký build path, tak vlastně máme konečně možnost a příležitost si tady vzít zbraň dynastie, což já si upřímně nepamatuju, že bych v tom prvním průchodu tady využíval ty zbraně dynastie. Já myslím, že jsem je tam ani neměl jako dostupné nějak, ale tady je prostě mám dostupné. To znamená, že já si tady můžu vybrat nějakou zbraň dynastie, která mi dá nějaké bonusy navíc. A mám teď momentálně Griffy meč, který jsem dostal v minulé misi. Akorát ten meč není nějak vylepšený, takže já s dovolením tady Griffáka dám prostě zpátky, nebudu ho teďka vůbec používat. Spíš využiju nějaký z těch mečů, které už jsou právě na té nejvyšší možné úrovni, což si myslím, že jako mi hodně pomůže tady v tomhle tom nejtěžším průchodu. Díval jsem se na ty meče, dávají některé fakt jako slušné staty a nějaké ty kouzla navíc. Já bych teď chtěl ale vyzkoušet tady tohle to andělské spojenectví, což nám dává nějakou tu fyzickou sílu, magickou sílu a k tomu nebeskou zbroj vzkříšení a vylepšené oživení. To zní velice dobře a jsem zvědavý, jaký to bude mít výsledný efekt potom při těch samotných bitvách. Zároveň v minulé části jsme si dali nějaké rysy dynastie, taky nějaké bonusy přímo na náš charakter tady do tohoto prologu. A co se týče tady spelu, tak pravděpodobně co budu chtít teďkon zdát je regenerace. Jo, regenerace prostě jako kouzlo, to si myslím, že pro nás bude hodně důležité, abychom si udrželi naše jednotky v nějakém tom hodnějším počtu a potom půjdeme dál, tady nějakou logistiku dáme, taktiku zde a pak nějaké další prostě věci. Ty posily, tady toto tež není úplně špatné, ale pravděpodobně budu chtít mít něco jiného. Nicméně, je to stále ještě nějaká jako prologová záležitost, tudíž nebude to úplně ještě těžké nějak extra, jako řekl bych, že to nebude moc těžké pro nás tady vlastně normálně postupovat dál v téhle misi. Spíš jenom, že ta mise pravděpodobně nám zabere trošičku delší dobu, možná tak dvě epizody bych to tak viděl. Ale uvidíme, jo. Je dost důležité každopádně i tak. Then we'll hunt wolfheads together. Good. Slava and Kral ride to battle like old times. Break many wolf skulls, also like old times. Přesně jak říkáš. Takhle, nebo spíše není to úplně nejdůležitější tady tohle to, víš co, nějakým způsobem hrotit. Počkej, já bych chtěl ale trošku zvednout hlasitost řeči, protože jsem si všiml, že v minulé části to bylo trošku potichu. Jakoby to, jak mluvili ty postavy. Nicméně, dívej se mi na to, já bych tady rozhodně chtěl jenom na ferovku je rozdělit, aby mi pokryly tady tyhle dvě hlavní jednotky a jdem na ně. Nádhera, jsem ani možná dělat nemusel. Tohle jako opěrný bod moc nevypadá, mauzoleum samotné už také zažilo lepší časy, pojďme něco dalšího udělat, nevím. Každopádně, co jsem chtěl říct, je to, že jelikož tady to jsou jenom dvě mise v téhle kampani prologové, tak není úplně nějak důležité, víš co, nějak je ty slávy spely prostě do nějaké pozdní fáze jako hry, jo? To si myslím, že není úplně moc důležité, ale i tak se budeme snažit prostě tady ho nějak jako jet nějak rozumně, jo, samozřejmě taky z toho důvodu, že jako celkem bomby jedeš. Z toho důvodu, že nechcem ztratit ty jednotky, protože potom ty následné souboje, které tady potom později budou, nemusí být úplně nejlehčí, kortov ten finální souboj, ten bude podle mě trošičku možná těžší, ale nic, co bychom úplně nezvládli, víš co. Tak, jdeme dál, toto je dost důležité brát, dá nám to nějaké staty nebo bonusy do další bitvy, ale toto teďka chci postavit, let's go. Good. No wolf puppies will take the castle while I'm gone. Now it's time to take back my duchy. Nevzpomínám si, že bychom za slavu ještě potom později hráli. Myslím si, že ne. Myslím si, že ani v tom finále, ale možná se pletu. Ej, guys, já si to třeba fakt jako nepamatuju, ty vole, vůbec. Nepamatuju si tady ten příběh, nepamatuju si nic, co by se mělo dít, nebo co se dít bude. Každopádně, chtěl bych si vyzkoušet v nějaké té bitvě to vzkříšení, jestli už to teda budu mít, nebo jestli to už mám. Vzkříšení, jo, mám to, ale to je čistě, jo, to je čistě jako oživení, jakože mrtvého, že jo. Není to vyloženě
Není to heal, není to regenerace, takže víte co, já půjdu normálně do té regenerace. Myslím si, že to bude, to je dobrý jako point teďkonc. Jo, tohle to mi ty jednotky udrží naživu tak nějak. Takže takhle to asi bude normálně. Tady se už pak nedostanu dále. Budeme rozhodně chtít mít nějakého dalšího hrdinu, ale myslím, že teďkonc nebudu moc úplně tady udělat tu putiku, kde si budu moc naverbovat ty hrdiny. Že to možná potom v průběhu nějaké jiné mise. Schopnost druhé úrovně Griffyho meče, takže aha, já to mám jako úkol přímo, jo, že musím jako tady si ten meč vylepšovat. Ale v čem je dobrý potom? Griffy srdce, o můj bože, osud. A griffská zuřivost, griffský hřev. Mně se celkem líbí to vzkříšení, co tam máme, chápeš? Když je otázka, jestli to budu používat, že? Víte co, pojďme to zkusit vylepšit, jakoby takhle, jde mi o to. What the fuck? Jak jsem to udělal? Mám to vylepšené? Já to mám vylepšené, já jsem to vylepšil jenom tím, že jsem to dal do inventáře a zpátky. OK, tak to je zvláštní. No nevadí, nevadí. Tím pádem budeme mít asi nějaký tady... Griffská zuřivost. Tíhle přátelská skupina může po zbytek bitvy neomezeně oplácet. Co? Wow, takže tohle je spell přímo, co mi to tady dává. Tak, a co je ten griffský řev? To mě teď zajímalo. Můžu to nějak zjistit, jako co to je? Co to jako dělá, nebo jako... To bude nějaká pasivka, nebo něco, ne? A griffí srdce taky nevím, co úplně je. Jestli víte, co to jako je, nebo jako co to znamená tady, to rozhodně jako feel free mi to napsat do komentářů, protože já jako nemám nejmenší tušení, no. Jo, jakože co to je za bonus přímo. Griffská zuřivost teda jasně, tak to je spell, tam ty ostatní věci jsou normálně, jakoby, chápeš, prostě, jakoby nějaké staty, to je jasný. Čekaj, teďka můžu? Ještě furt nemůžu to potyku udělat. Ok. Ok, pojďme teďko asi zkusit si mu tyhle ty griffáky, mám tady furt stále normálně rozdělené ty moje, super. Jo, to už se odehrajeme ručně, nechcem tady žádné ztráty mít, víš co. Tak, jo, tady toto, to nemám vůbec rád, když udělají, protože to není jak v Heroes 5, kde vy jste si mohli po tomhle tom útoku posunout tu jednotku a oni to mysnuli, ne, tady to je prostě cílové, tady oni nalítnou na tu jednotku a nehledě na to, kde ona bude stát, vždycky se do ní trefí, jo, takže to je trošku horší. To znamená, my uděláme jednu věc a to je to, že tady na tebe jebnu toto, dám ti tu regeneraci, zároveň drž prosím tě pozici, a zároveň poprosím všechny ostatní tady rytíře, aby se tady připojili k tobě. Takhle. Bum. OK, on samozřejmě tady padne. Jo, dobré, už jde mrtvý, nevadí, ale mám tu regeneraci stále, víš co? Stále mám regeneraci a to samozřejmě něco znamená, že jo? To by mi mělo ty kušníky udržet normálně při životě, bez jediné ztráty. Ale uvidíme. Tak, pojďme prosím tě, pojďme. Tam dojdeš, že? Pojďme ti dát prosím tě hrdinství. Tak, přijebej mu jednu. Ti budou, myslím, že neustále oplácet, takže tam asi nemá cenu na ně takhle jako útočit teďko s těma malýma skupinkama. Ale pojď, s tebou půjdu. Dost možná ztratím nějaké tyhle ty pěšáky, protože jsou nahitovaní. Oh, nejdu po něm, ok. No rozhodně tady bude nějaká ztráta, jako s tím asi se počítá, víš co? Ok, jeden, dobrý. Zatím v klidu. Nemůžu bohužel použít dvakrát tu regeneraci. To jako nemůžu. Čekej, tady to je jeden jako na výpad, to znamená, že to můžu použít jednou za bitvu, pokud se nepletu, že jo? A potom... Potom už jakoby... To budu moct používat v další bitvě nejspíš. Snad to nafunguje, kdo sakra ví. Takže dívej na to. Eventuálně bychom do něj mohli jít takhle. Yes, ještě se štěstím, tak se mi to líbí. Nice. Tím pádem bychom to měli mít vyřešené. Zabij ho. Yes, je to tam, takže jedna ztráta, pokud se nepletu. Jo. Jeden rytíř padl. Pokud mi tihle rytíři budou padat, jakože budou umírat, jsem s ním naprosto v pořádku. Protože tihle rytíři jsou k tomu, aby padli, víš co. Ti, co jsou jako rozdělení. Kral remembers Istvan, first Griffin Duke before Holy Empire, before Griffin people changed their god from Dragon of Air to Dragon of Light. Yes, and he's still unhappy about that.
Let's go look. I wouldn't put it past the wolf to plunder his mausoleum. Jo, takže jo, co tady jde, tak máme tady nějaké vévody, kteří úplně nejsou na Slavově straně, to znamená, budeme se muset s nimi nějakým způsobem vypořádat. Nejspíš určitě teda se s nimi budeme muset vypořádat. Dívej se na to, to vypadá. Pojďme to udělat takto, no bez ztrát, vidíš to, ty vole. To je jako úplně že v klidu. Úplně v pohodě tady. Co se týče teda úkolu, abychom teda jo, tady měli vlci před ohradou. Nepřátelská pevnost, jasně, rozšířte území, to je nějaká základní mise tady, tutoriálová, víš co, prostě obsadit si ty různé věci jako pílu a tak dále. Unikátní budovu a neunávný gryf. Způsob, jak se dostat do Ištvánovy hrobky. Ištván potom má tady hrobku, takže tam potom se dostaneme, bude to fight s nekromantem přímo. Což je naprosto v pořádku. Tak 27. Tady by to eventuálně mohlo být trošku problém, už jsou to ti vylepšení, kteří jsou by the way taky strašně OP, jako co takhle jsem viděl a co jsem to takhle jako hrál. Zkusme to odehrát, možná to, zkusme teda bez ztrát. Je to jedna skupina, tudíž možná by to eventuálně, jo a Griffy zvřivost, parada, znamená to, že opravdu to můžu použít jednou za bitvu. Tak a já tady teda se pokusím to udělat následovně. Zaprvé týpečkovi tady dám regeneraci. Počkej, dojdeš tam, to znamená, počkej, takže ty tu počkej, takto. Dobrá, v dalším kole, já jsem to posral, já jsem tu regeneraci měl dát rovnou. Otázkou je, jestli na to mám manu, ale já jsem se ani nepodíval, jestli na to mám manu. Hele, ale v klidu, pojďme hodat se. Zůstaň tam, prosím tě, a ty pojď, prosím tě, tadyhle. Mám na to manu? Nemám, ty vole, mě chybí jedna mana. No nic, ty vole. Ok, uděláme to jinak. Dáme vpřed na tohohle, tomu zvedne iniciativu a pojede ještě před ním. Tomu zkus co nejvíce naklepat a... Kva, proč to nemůžu použít? Nevadí. Jo. Bohužel tady ztratím víc, než ztratil komp. Jo, ztratím 3 rytíře, jo. A komp ztratil jen 2. Takže jsem na tom patřičně hůř. Možná toho ztratím ještě víc, víš co. To nemůžu použít, kámo. Okej. A... Nechce se mi úplně útočit, drž pozici, prosím tě. Jo, tak 4 rytíře, no, ok. Pojď! Pět rytířů. A vidíš to, tady tohle mě úplně dodělalo, že jsem neměl manu na regeneraci. Chápeš to? No, pojďme ho už toho setnout. Naklepím mu víc, škoda, že ten spell nemůžu použít. A můžu! Dobré, to jsme nikdo neviděli tady tenhle souboj, že to komp reálně zvládl daleko lépe. To mě poser, ty vole, fakt že jo. Dobré, nebudem se tím zatěžovat vůbec. Nebudem s ním absolutně zatěžovat tady tímhle s tím. Jo. Byla moje chyba, já jsem se nepodíval na to, kolik mám many. A tady prostě je to problém, že ten Slava není úplně mák, takže tu manu, té many nemá tolik, víš co. To prostě bohužel. Tak, unikátní budova v každém městě dělá nějaký jako něco, jo, ok. To znamená, tady máme nějakou andělskou hlídku, na začátku každého boje se frakční schopnost strážného anděla naplní první úroveň. Toto potřebujem. To je broken věc, protože na začátku každého boje můžu použít svoji vlastně abilitu na jakéhokoliv mojeho prostě týpečka, co fajtí. Jo, jakože opravdu jakéhokoliv. Jo, takže to je za mě celkem důležité. A pojďme zkusit teďko 28, jako teďka už manu mám, jo, takže už mi to nemuselo být problém. 3, tak jsem zvědavý, teďka musím být lepší jak on, kamo, to není možné už. Už prostě musím být lepší, ok? Manu na to mám. Tak a eventuálně bychom mohli rovnou ho poslat, že jo, dopředu, takže pojďme mu dát teď konc. Před! Ano, my půjdeme all in,
Ale furt to nemůžu použít jako takhle. Nemůžu to použít jako takhle, nevadí, pojďme in. Pojďme in a uvidíme s vámi sílu té regenerace, jak ten spell prostě je dobrý nebo není. Ještě v tom asi fakt nejsem tak dobrý v tady tomhle tom spellu, víš co, abych to mohl používat. Kdo ví, jak to funguje, ale potom později to rozhodně půjde. Always. Tak, plus 3, vidíš to. Tak a teď konc rozhodně nechceme útočit, ale on bohužel, ježiš, on mi dá hit ty vole a já mu to vrátím, rip dva rytíři, ale dobré, dopadlo to líp než komp, OK, dopadlo to líp, on ztratil 3, já jsem ztratil 2, kruté, že, hustiárna vole, takže jo. Tak, budeme se muset dostat přes tady tyhle ty ženy, nebude to snad problém tady tohle pro nás, doufejme. Co máme tady, to jsou nějaký duchové, kasárnu vzít nemůžu, protože nemám tu pevnost tady u toho, že jo, jasně, no, nevlastním tu pevnost. 34 many, bohatě stačí, ale pojďme teďko zase dát, dáme 3 takhle. Ok, a pojďme na ně. Ok, vyzkoušíme. Zase tak debilně rozdělení ty vole. Já už potřebuju tu taktiku, kámo, nebudu lhát, opravdu ji potřebuju. OK, a pojďme, opět se hodíme tomuhle vpřed. Ať prostě jde in. A běž in, vole. Mezitím si tady tyhle sty rozmístím kolem toho kušníka, ten by to měl nějakým způsobem mít potom kryté. Tím jsem v pohodě, klidně si do něho jeďte, na něho prostě hodím regeneraci a mi to úplně jedno. Ještě potom bych na něho hodit, víš co, tu moji schopnost. Tak hlavně potřebujeme teďko ochránit nějakým způsobem toho kušníka, takže pojď tady, dobré. OK. Ty pojď sem. Tihle s tím mají luxusní iniciativu, že vždycky jedou dvakrát jako, to je jakože bomba. Regeneraci na tohle to by ho mělo trošku ochránit. No, to je divné, že teď to můžu použít, že jo? Ale teď to, za chvilku to nebudu moc použít. Ajajaj, ok. Oni se rozhodli mě kompletně ignorovat. Proč to nemůžu použít prostě? Ale zvláštní. Nebudu to teďka nějak jako do toho, víš co, nějak to zkoumat. Mělo by to potom jít jako, jo, jak to řeknu. Tak, drž mi tady pozici, prosím tě. Opět cením, že tady ignorujou toho kušníka. To je bomba. Tak, kdyby zvořilost na tebe a... Ty počkej, ajaj, jsem si nevšim, že jede ona, no to je jedno. To je úplně, že fuk. A jdem. Jo, a je zregenerovaný. Bohužel teda, myslím, že to je na 2 nebo 3 kola. Ještě jedno kolo to bude mít, no na 3 kola by to mělo být teda tím pádem. Takže pojď, zabij ho a ještě jednou. Tak ne. Jo, Weiss. Tak. Yes, máme tady vpřed. Takže pojedeš ještě raz. No, vidíš to. Jo, takže vlastně, no 2 ztráty, 2 rytíři, značně lepší výsledek, než to měl kom. No 3 vlastně, 3, ok. Whatever. Tak, nějaký hub, který stejně nebudu používat nejspíš. Mi přijde useless. A můžeme mít vylepšené ty rytíře, tam potom se ještě rozhodně budu chtít vrátit do toho hradu, abych si je rovnou vylepšil. A potom můžeme jít tady na tyto, to by takže neměl být absolutní problém. Ale teďka je rozhodně worth se vrátit, víš co, protože za prvé bude nový týden samozřejmě. A za druhé chceme mít vylepšené ty rytíře. Myslím, že to pro nás problém nebude, to se mi tež tady hodí nějaké bonusy potom do příští bitvy. Oh yeah. Mám dokonce i tady tyhle ty ženušky. Dívej se na to. Krása střídá nádheru. Tak. Oni jsou super v tom, že jakmile vaše jednotka dostane útok, jakoby od nepřítele, víš co, a ti týpečci v podstatě jsou v okolí, tak každý z těch borců vrátí úder, jo, a to je jako, mi přijde hodně OP, jako, nebudu lhát. 6 jich je. Jauweiss, nevadí.
Chceme každopádně vzít rychle tu nekropoli, protože prostě jde o to, že tam potom bude mít vylepšené tady tyhle ženy a ty vylepšené ženy dokážou potom vyhýlovat. To je, co to je prostě, proč to nemůžu... Dobré, už nebudu brečet, jo, ohledně toho, fakt ne. Okej. Klasický útoček. Pojďme hodit teď konc regeneraci na ty ženy. Tak. No. Oni vlastně jedno kolo jedou a udělají ten spell, potom se musí pohnout a potom ten spell udělají znova, tudíž já půjdu in. Možná bych nemusel ani, hej. Možná bych vůbec nemusel jít in. Já jsem debil, myslím, že je ten druhý už. Okej. Tak, v tomhle kole oni se pohnou teda. Což je úplně v pohodě. My dáme teď konc hrdinství na tohohle nejsilnějšího. Pomežilína. Nice, dobrý hit, ještě jeden. Jo. To je vončo. By mohlo zabít, že? Tady tohle. Taskové, jestli ty se třeba dostaneš, dostaneš. OK, takže to uděláme tak, že půjdeme do téhle. Jedna, dva, tak se ukašlape. Štěstí! No, nevadí. Není třeba štěstí, každopádně je to bez ztrát. Co, jak jedna ztráta, děláš si prdel? Restartovat, ne, dobré, dobré. Ta regenerace, tyjo, to nevylečila celé, nevadí. Tady je ještě nic, nějací ještě. Tady je ta pevnost azylu, kterou my potřebujeme vzít. Jak jsme na tom dan další level? Ještě potřebujeme co kam dost, no. 7000 zkušeností. 7000 zkušeností se dá na farmit určitě. Těch je trochu víc. To by mohlo více štípnout, doufám, že mám dost malý na tu regeneraci, ty vole, zase jsem se nepodíval. Je strašný nezvyk, že ta postava nemá... GG. GG, ty vole, tak to je konec. To je prostě... Oh! Aha! Pasivní schopnosti, dívej se na to, Gryfířev. Morálku nepřátelských jednotek opět. Jsou imunní vůči efektům snižujícím morálku. Všichni přeskáme takhle, že jsou morálce. OK, OK, tak to je cool. Takže to jsou pasivky, no jasně, už se chápem, ty vole. Už se chápem. No, vzhledem k tomu, že teda nemám manu, což je dost smutné, tak budeme muset to udělat trošičku jakože narychlo. Potřebujeme se dostat blíž k ním. Hlavně protože oni potom budou znovu kástit, že jo. Tak. Jaj, more, zas další chyba, ty vole, že jsem se prostě nepodíval. Oh. Na blízko moc damage nedávají, ale. Na blízko nedávají skoro nic teda. OK. Grivská zuřivost na tebe. To je vončo. A jdeme, kam jdeme. Ty potom zabiješ tohohle, že jo, takže já jdu zde. Jsem zároveň krytý ještě s tímhle s tím frajerem, takže by mi teď neměla nic ubírat. Nablízko jsou úplně k ničemu, jde to vidět. Tak. No, bohužel teda jedna z těch borek mi ještě něco ubere, protože... Jo, dvě borky mi něco uberou, protože budou kástit. Jauvajs, ty vole. No ale je omráčená, wow, tak zdechni. To je ono. Bohužel no, hele, za chyby se platí, ok, já bohužel jsem ztratil nějaké ženy v tomhle tom fightu. 6 žen. Nedá se nic dělat, to je prostě život. Jo, takže já si budu muset dělat 24 many, bohužel ne, potřebujeme té many víc. OK, by mohla být celkem zajímavý fight. Jeden rytíř, to jsem schopný oželit. To nebudeme řešit vůbec. Stůj! Kolik máš? 24. No, tohle už mě celkem sere. 6 žen nesmíme ztratit, chlapi, v žádném případě. Akorát bohužel jedou borci první, no.
tři ženy, v pohodě. Mohlo to být horší. Já si s tou regenerací na chvilinku počkám. Zkusím teďko sejmout jenom ty kušníky, co pokud možno nejrychleji. Tak ty sem přesuň zde. Ty se přesuň zde. A vy tady krýte tohodle, prosím vás. Tak. Uvažuje si vůbec je v horvě teďko brát ty ženské, když dělají vlastně nic v těch bitvách. Ona je možná lepší, když si ty ženy necháte normálně v tom původním hradu. Jo, s tím, že... chápeš, s tím, že prostě to ono. Jsou ti teďka k ničemu v těch bitvách tady. Tak, to bychom měli vyřešené rangeáky. Pojďme teďko zkusit jít přímo do nich. Nedojde mi na kušníka, super, dojde mi na tu ženskou. Dobré, možná je teď konc čas tak nějak už začít házet tu regeneračku. Nic nemůžu použít, vole, proč? Dobře to ale vybránil, celkem frája. Frája to vybránil, dobře. Tak, prosím tě. Můžu to takhle použít? Nemůžu. Regeneraci na ségry. By mohlo zabít už. Tak ne. Úder nevrací. Jako neměl by padnout, hej? Neměl by umřít, podle mě. A dobrá, on jde úplně kde jinde. Tak to je frajer. Easy clap. Easy clap. A ty lesty jenom dobijeme. Ty lesty, to nebude problém pro nás. Hop, hop. Třeba trochu štěstí by jako neuškodilo. Co je vůbec za týden, ty vole? Nevím, jaký je týden. Možná je tady týden takový, že prostě to štěstí jako nemám, jo. I takové týdny tady jsou, kde doslova máte štěstí v mínusu. A to jako nechceš, víš co. Tak, finální útok. Je to tam. Máme to doma. A tím pádem se dostáváme vlastně k tomuhle portálu. Yes. Co tady tíhle? No ti vypadají celkem jako na ducaně, nebudu lhát. Jakože, ale mají tady tučný pokládek. Tam by to ale eventuálně mohlo v celku bolet, ale budou z nich dobré zkušenosti. Já nicméně budu muset počkat, než se mi doplní mana. 29, vidíš to. Ty vole, jich 15. Fucking hell, man. 15 je opravdu slušná číslovka. Ale uvidíme, třeba nebudou spo... Ježišmarja, cringe. Cringeu z vás, chlopáci. To, co jste mi tady udělali. Se promění v kámen, je nezranitelná a nemůže nic dělat po dobu dvou kol? To je trošku OP, nezdá se vám, borci? To je víc než OP, no. Každopádně nemají tolik takový útok, takže pojďme zkusit dát pokud možno co největší damage, než se tady jako objeví u nás. U našich bran. Sere, jak vždycky jdou po druhé, já se to nikdy nevšimnu. Na dvě kola jsem prostě stunnutý. To je bomba, ale aspoň to nedají ty kušníky. A než jedou, tak se vždycky vyléčí. Nechcete být třeba ještě víc OP jako borci? No dobré. Grifská zuřivost na tebe. Ty zkusím mu tohodle, nevadí. A my jdem in. Regeneraci nejspíš hodím na tohodle. Jelikož ten to bude schytávat hodně. Možná když tady posunu ještě tohodle vedle něho. Tak to nebude tak moc bolet. On nedojde, ne? Tím pádem. On nedojde na ty kušníky, když ho hodím sem. Nedojde, no. Protože by byl lucky a víš co, jakoby dostal by morálku navíc. Jo, ice. Ok, no. V pohodě. Vrací úder, kdykoliv dostane hit. Šialené. Tepem. To je blbost fakt toto. Regenerace. Tak, paráda.
OK. Kolik ti teď konce, jo, dobré. Takže padl mi momentálně jenom jeden jediný rytíř. Což je v pořádku, no. A dodělej ho. OK, jeden rytíř padl, no. Mohlo to být daleko horší. Tak, nový level. Paráda. A dokonce nějaké bodky? Bodky do robotky, ukaž to. Jeden bod pohyblivosti přátelských jednotek, děkuju ty vole, to se mi fakt líbí. Nicméně, co teďka chceme rozhodně udělat, regeneraci máme, tudíž my teďka půjdeme do taktiky. Je hodně důležité si ty jednotky umět rozmístit jako správně, nebo si je vůbec rozmístit, dej. Předtím, než ta bitva samotná začne. Co je? To co je tady za bitvu, ej, chlapaci? Mám tady nějaké skřety navíc, takže děkuju za to. Ok, vy jste takhle spolu, to je v klidu. Co to tady máme, jako? Proč vždycky jedou první? A ty nám manu zás, starý, ale už můžu pouštět schopnost. No, vidíš to. Znám manu. Jsem nevěděl, že tady bude bitva hnedka, jako takhle, jako z hůrta, jako tak rychle. Ach, jo. Alespoň jedna z vašich jednotek běc musí přežít, jako tenhle cápek musí přežít, jo? Dobrá, dobrá. To mi vůbec nevadí, toto. Ne, počkej, pojďme mu dát... dáme ti hrdinství nejspíše. Dáme ti hrdinství. A dáme ti totok. To je tež hodně OP, a ty pojď prosím tě semka. A ty pojď all in. Ach jo, děcka, ale to není fair, tohle to jako reálně není. Chápeš? Já nevím, že tady bude bitva, kdybych věděl, tak si pošetřím tu manu. Bohužel jsem prostě úplně nevěděl, no. Takže ztratím hodně žen. Bohužel ztratím mega hodně žen. No. Grivská zuřivost, totok. Je potřeba se za mě zbavit rozhodně těle z těch prvně. Tak, a ty prosím tě, pojď teď konc tady, hle. Najzla. Jo, Beres to schytává celkem solidně, no. Ne, on dojde na ty ženy. Ženy bohužel padnou, no. Ženy bohužel padnou, protože jsem nevěděl, že tady bude bitva hnedka zatím. To prostě bolí tohle stonu. Okay. Musíme se zbavit tady těhle z těch. Serou mě brutálně. Taká zajímavá taktika. Nemůžu teďkon střílet, to je hodně chytré. Věř mi, že si tady s tím poradíte, borci, já jdu zkusit prostě po tomhle. A pojdej mu. Ne, zase bez toho štěstí. Bí ho, ne, samozřejmě přesunul ty vole. No GG. Aspoň jedna žena jim musí přežít, ne. Ale v klidu, jo, jakože nebudem se kvůli toho nějak stresovat. Nice, eventuálně bych mohl ještě dát totok a normálně útočit, víš co, on mi nemůže vrátit úder takhle. To sakra nemůže. Jau, Weiss. Tak a pojďme po nich. Jen mu naklepej, bratře. Ká. Konečně trošička štěstíčka.
Tak a dívej se, jo? Dostal hnedka hit prostě po tom, co viděl, že mu bratr padá. Ještě 6, to bychom eventuálně mohli počkat. Jo, jo, okej. To počkáme, hrdinství dáme na toho kušníka. I když vlastně to už není třeba, protože borec má doslova úplně málo jednotek. No, tak zase kvůli mojí nějaké neznalosti jsme ztratili naše oživovatelky, jako to je dost smutné. Ale dobré, vyhra, jako bitva je vyhraná, takže aspoň něco, no. You won't be so lucky next time, orc lover. You hear that, Kral? It's an insult. Let's go give Captain some orc love. Oh yeah. Otevřené vrata, ta super. Oh. Koukej na to. Ty si můžu vzít? Wow, najednou se moje síla zvedla. Prsten zaklínání, magická síla bodu many. Oh, můj bože. No dej mi to, ty vole, mám 70 many. Můžu používat regeneraci víckrát. Ale jenom, myslím, že jednou za 3 kola to myslím, že je, že? Wolf Duke brings little boy to watch fight. Orcs kill guards. Take boy. You took Gerhardt's nephew. Hostages. That's a dangerous game to play. No. Fighting orcs, dangerous game. Wolf kill orc children. Orcs shed no tears for wolf children. Wow, já se nedivím, že Gerhard je nasraný, ty vole, když jste mu tady doslova jste mu tady vzali prostě, jako synovce. Wow. Každopádně my jdeme na tu slzu, že jo, nebo co to je, jo, reputace slz, takže budeme jednat s orky. That boy is related to the Emperor. If you kill him, the retaliation could be terrible. No more terrible than for smallest child of humblest orc. Mm-hmm. Pleasure doing business. Dobré, super. Takže co jako? Takže jako ty chceš obsaďte orkskou osadu. A ty jsi říkal, jakmile vlci odejdou a vlky Gerhard, ne? What the fuck, dude? Ah, jo. Necháme být, jdeme na tu slzu, že jo, budeme prostě míru, milovný sláva. Jo, už se někam dostáváme. Hrdinové. Postavte sál hrdinu, najměte sekundárního hrdinu, no konečně, to jsem potřeboval, protože potřebuju nějaké jednotky prostě dostat ke slávovi, víš co. Koho vezmem? Asi vezmem někoho, kdo má těch jednotek nejvíc, nebo ty, které potřebuju aspoň. 8 žen. A třeba tohodle. Vezmu tohodle a zároveň naverbujem tyto. A počkám i do konce týdne, protože zbývají 3 poslední dny, nebo 2 teda. Respektive. A co tady tyto? To jsou ty lepší. Nice, bez strat. Velmi silné jednotky. O můj bože, co to je jako? Kdo se tam pohnul? To mi jako povídej. Tak, teďka bychom eventuálně... ty koky. OK. Nečekal jsem, že se tak mi budou úplně razantně přidávat jednotky. Ne, že bych si jako stěžoval, to absolutně vůbec. Jo, tady je ta orkská osada a tady je Karlov. Toho bychom hnedka mohli sejmout. Jako řekl bych, že asi jo, že jo. Karlofe! Ale počkej, ještě předtím pojďme udělat totok. Tak, trošku si víš co, ochráníme ty naše hlavní a ta jedna ženská, no to jako mám piči, to už jako asi úplně nezachráním 50 kušníků, no to si piš ty vole. Jasně, že to tak nechám, víš co. Jo, počkej, on to nemá věže? Nebo ta hlavní věž jenom? Jakože střílí, nebo jak to mám chápat? To úplně nechápem. Tak, aspoň víš co. Dobrá otázka, no jestli ty, ta věž střílí tady tahle sta, ale asi ne. Je to jenom jako nějaká osada, takže tam bych úplně neočekával, že prostě víš co bude zasahovat.
No. Pojďme na něj all in teda. Pane, se zbavíme tohodle. Vy zatím, chlapi, prosím vás, jenom držte pozici. Držet pozici všichni, dokud oni nevyběhnou, jsme úplně v klidu. Je důležité se postarat o ty střelecké. OK. Tak ten hnedka vyběh, borec. To jsem vážně nečekal. No si z tohle to užil, že jsi mi zabil tu jednu borinu, ty vole. OK. Regenerace kušníci. Ochrana na tohodle. A jdem do nich. Vydrž mi. Tak, bychom eventuálně mohli ochránit tohoto. No on jde fakt do těch orků, ty vole, děláš si prdel. Ne. Dobrá, no, tím pádem budu muset, budu muset okamžitě regeneraci tady na něho jako jebnout. Než mi chcípne, že? Já nemám skříšení, jakože no. Ty krávo. Nečekal jsem, že půjde do nich reálně, spíš jsem čekal, že bude jako tímhle směrem. Oka, Takže počkej. Jako pojede tenhle, takže tady bych se úplně nebál, tady je nechávat v tomhle tom počtu. Spíš potřebujeme zajistit, aby ti kušníci nedostávali na frak. Stále ta regenerace ještě je. Ty vole, dívej se na ten damage. No jo, chlapaku. To je on čo. Nádhera. Hlavně regenerace na toho orka, jelikož prostě to jsem ztratil hodně, no. Tak, dívej se. Bum, prostě double. Nádhera. Je to také malé balancované, že nemůžu tu regeneraci používat víceméně pořád. Co si budem. Tak, ještě jedno kolo, takže pojďme. Pojďme se postarat ty kušníky konečně. Dej mu! More. Na co čekáš? Tak. Eventuálně bychom tu bránu už mohli zničit, pokud teďko pojede. Pojede dvakrát, no tak ne, no, dobře, nevadí. Myslel jsem si teda, že pojede dvakrát, protože kolikrát, když jedou na tu bránu, tak borci vždycky jedou prostě jakoby dvakrát, jo, no tak nevadí. OK. Regeneration na tebe, chlapaku. Mohli bychom už si momentálně tyhle ty baby. Moc teda se ti to neregeneruje, co? Jo, dobré, už psal jako, že ne, ty jo. Dívej se na to. Jo, se štěstím, tak se mi líbíš, chlapče. No nicméně teď konc, čekej, dáme ti ochranu pro jistotu. Kdyby se frája rozhodl jen na tebe. Spíš půjde potom orkovi, podle mě. Ale se budu sedmý a mám mrtvý, no. No tak jdu ještě. Dva jenom děláš si srandu. Ta regenerace by měla ještě nějakou dobu být, takže já teďka dám jenom obranu. Jestli bude ubírat po jednom, tak bych eventuálně měl z toho vytěžit víc. Aha, tak třeba ne, no. A už zase nám manu ani. GG, no, tak jsem ztratil 7 morků. Tady by eventuálně stačil jenom jeden rytíř, ten mohl druhý, mohl krýt ještě toho orka, no. Ale dobrý, víš co, ti orkoveny jsou úplně priorita pro mě. Tak, můžeme tu hodit konvertování, děkuji. No a chtěl bych na toho Ištvána, no ty vole. On by se měl nakazit tadyhle a já strašně moc to potřebuju, protože tam jsou vylepšené ty baby. A vylepšené baby dokážou výlovat, přesně tak. Děkuji a můžeme se přesunout, že jo. Hell yeah. Já pravděpodobně toho Ištvána zvládnu zabít s tím, co mám teď kousem momentálně já. Úplně hodně. 52, to je dost, no. 52 je celkem hodně na mě, takže pojďme zase dát je hodit po dvou.
Jdem na ně. OK. S tím, že dokážu, ještě bych to víc posral, tyjo, než to, než kdybych neměl jedinou ztrátu. Shouldn't be doing it. Old Istvan earned his rest. The mausoleum must be cleansed and Istvan pacified. Four-legged scum! Traitors to Elan! Not wolves! Dogs! Filth! Istvan je celkem nasraný, to jak tak koukám. Ištvánku, mírná. Měli zvládnout, ne? Já věřím, že možná, jo. Eventuálně ano, já myslím, že to zvládnu v pohodě. Come on man, ale počkej. Manu, ano, toto potřebuju. Doplníme manu, ať máme na maximum a jdem na něj. Tady je trošku nasraný duch na nás, tyjo. Okej. Celkem se mi tady dál, ale problém by to být nemusel, což? Takhle bych to asi viděl. Když má 87 těhle, no, jako to je celkem extrém. Je to extrém, ale dobrý. Na kušníka dáme ochranu, ať troška něco málo vydrží. Tomu teda moc neubíráme. Čekal bych, že budeme teda víc ubírat, no, co si budem. No, takže to je, víš co, jako, i, jako jednotka jedna doslova. Tak celkem slabé. No, každopádně půjdem asi normálně all in, ne? Asi jo, ty vole. Nejspíš tady ztratím ty orky. Ale v klidu. Obětujem pěšce. Tak, ty máme teda tím pádem kryté. Aspoň kolik teďka budeš dávat, 4, no to je dost. Znamená, že regeneraci rozhodně použijeme na toho kušníka. Nejspíš asi jo, nejspíš teda asi určitě jo. Tak. Přijebej mu víc. A ani jeden nepojede dvakrát prostě. Aha, počkej. Já jako stávám můžu jako normálně do toho šutit, jo? Ale já spíš potřebuji ochránit. Nevím, jestli je ochráním, když půjdu tady, jestli ochráním toho orka, takže na to radši seru, víš co? Na to seru, no. To nebudu riskovat. Jo, držte si pozici, chlapi. Pohoda. Kušník to solidně schytává, jak tak koukám. Neuškodilo by ti jedno hrdinství, chlapáku. Tak. Brána dole. Kdo mi tady bude nejvíc srát? Co? Asi ti duchové možná, že? Nebo ti to? Jdem do těch duchů asi. Tyhle s tím brzo padnou. To znamená, že už toho kušníka úplně neochrání. Oni nefajtí vůbec, tyhle, to je hustý. Tak, kušníci jsou dead, ty vole, tratí, rytíři jsou dead. To bude trochu volet. Dívej se, ale uděláme to následovně. Já mu tady dám vpřed rovnou. Ať rovnou může zaútočit na tyto. A tím pádem bychom se jich mohli normálně zbavit, víš co? Nebo aspoň ubrat větší množství těch jednotek. Dívej se na to, jo, když jsem takhle nablízko. Paráda. Třeba štěstí, kdybys použil, vůbec bych si nestěžoval. Tak, ti nejspíš padnou všichni. S tím jsem se tak nějak smířil, ti orkové nejsou úplně pro mě nějakým způsobem důležití. Ha! Co teď uděláš, chlapaku, co? No jasně, jen si zdrhej.
Jo, orkové bohužel dead. Teďka mám trošku pochybnosti trošičku. Myslím si, že možná půjdou do těhle, víš co? Ale nedojdou nějakým způsobem, tak to je v pohodě. prosím tě, Griffy, zuřivost na tebe a dávej hity do tohohle. Tam nedojdu, kámo, děláš si prdel? To je v klidu. Čekaj. Jestli to AI pochopí tak, že do toho nemůže jít, tak se k němu ani nepřiblíží, tak to je win. Jestli ne, tak to bude hodně bolet teda. Tak je dead. Tady jsem, pojďte za mnou. Jo, jdou na mě, nice. To jsem přesně chtěl. Pojďte na mě všichni chlapáci. Nice. By the way, to vracení úderu je není po dobu jednoho kola, že jo? To je po celou tu bitvu, což je, mi přijde taky hodně, podívej se. Teď to všem vrátí. Always. Parada. Kolik jsme jich ztratili? 6. Ale já potřebuji teďko regenerovat tohohle spíše teda. Dívej se na to. A máš ochranu. A máš ochranu, chlapaku. 22 mrtvých každopádně. No teďka oni ho hitnou, ty vole, a zase všetci padnou. Nehitujte ho, chlapi, serte na to! Ach jo. No, GG, vole. Ten nejhorší, on prostě, dobré, ten spell možná není tak OP, jak jsem čekal, protože on vrací údery, asi je nestihnu vyregenerovat, ale dobrý, hele, v klidu, 28, no, tak co se dá dělat. Ištván je prostě dead, a na tom záleží. Wolves in my duchy? Infamy! Ištván, your wars ended long ago. Leave ours to us. Gerhard has been an annoyance for decades. I wish we'd run him through years ago. Oh well, Asha will call him sooner or later. Sooner would be better. He causes more trouble than Arena and Sandor put together. Hard to believe, eh? Hard to believe there is something worse than my unruly children. Unruly? More fit to rule than most. You weren't so different, Slava. To be honest, the other three took more from their mother, and they're a bit too bookish for my liking. Perhaps, but all of them have great potential. If they should live long enough to fulfill it, griffins have a habit of dying too young. Je, narážka na pětky, Nikolaj Ryb, ale on pak žil ještě, víš co, nějakou dobu. OK, máme teda tohle město, což bylo pro mě priorita v dnešní epizodě, protože jak říkám, jsou tam ty budovy, které potřebujeme na vylepšení vlastně našich healovacích žen. Takže to je pro mě dost velká priorita teda, jakoby. A viděl bych to na to, dámy a pánové, dívej se. To je cool, můžu vlastně přesunout tady, já jsem zapomněl, ty vole, dobré. Proč to nemůžu udělat? Musím počkat, že asi ještě jeden den, že? Čauko, kočičáku, ty tam co děláš? Chvilinku mi počkej, hned si ti budu věnovat, starý. Je, počkej, nedohodníš mě tady? Ajajaj, ona mě dožene nejspíš, Martina. Martina mě nejspíš dožene tady. Vážná, to bychom měli zvládnout, ale v pohodě. Nechci ztratit úplně tyhle jednotky, jako uvidíme kam půjde, počkej. Stává na místě. Nech mě být. Ah, dobré, nikam nejde. To je. Au ne, kam jde? Počkej, nám jde na ten můj hrad? No tak to je trochu problém, ne, jako. To je trošku větší problém, nezdá se vám, lidi? No dobré. Dělej, vole, Slavo, pojď do ní. Musíme uchytnout. Ne, ona mi to jde vzít, ty vole, můj hrát, nech to být. Já bohužel nemám ani logistiku. Počkám, mám nový level, ne, vlastně.
Nemám. Ještě ne. Kámo, tak to je cringe, pojď sem! To je cringe, on mi to prostě jako chce vzít, jo? Eventuálně bych mohl zkusit ještě vzít jednoho hrdinu. Něco, co tady... Mistrně se strnou, jako to je pěkné, jo? Ale tady mi to asi úplně nepomůže v téhle bitvě. A co toto, mistr léčení? Léčení s 10% účinností. Já vezmu toto. Vezmu tuhle paní, protože... Počkej, já možná kdybych... Kdybych tady zůstal v tom hradu, ale jako já nám opevnění, to je fakt jako úplně o ničem, takže já s tebou prostě se stáhnu. A mezi tím sláva snad teda jako dorazí. Ten hradač si klidně jako vezme, to jsem s tím úplně v pohodě. Stůj tam, dobré, jde pryč. To jsem teda fakt nečekal, ty vole. Jde po mně. Vítězství, je to tam. Je to tam, dámy a pánové, je to výhra, ale já si to odbojuju ještě sám. Já to nám rozdělené! Ej, děcka. Toto není prdel, fakt ne, jako. Toto není prdel v žádném případě, no nevadí. Vůbec nevadí. Tolik k tomu, ty vole. Proč to nemůžu použít? Nebudu se vůbec vyjadřovat. Dobrá, tedy pojďme rád vpřed a pojďme normálně all in. Otázkou je, jestli ty dojdeš, nedojdeš na ty kušníky, ok. To abychom je začali doma hitovat. Ok, pojďme přímo do nich. To jsem si stoupil fakt jako nejlíp, jak jsem dokázal. Já vím, já jsem prostě borec. Já mám skrytý talent, jo, na tomhle. No dobré. Já uvaj, ty vole, to celkem štíplo. To štíplo celkem dost, že? Tak, na chvilku teda máš pokoj, chlapaku. O, dobrý hit, hodně dobrý hit. Nádherný hit, až bych řekl. Tak vole, a pojď. Dobra, potřebuji tyhle si sejmou možná dřív. No, 20 ztracených, bohužel ženské mi tady přiklepali pořádnou. Pořádnou ránu. Držet pozici, to by mohlo zvednout trošku obranu, by mi to mohlo pomoci. Ten regen vůbec nefunguje, to je tak slabé ten spell, že to není možné. Extrém. Jsem si jistý, že Borka nedojde, doufám. To si děláš prdel, ty vole, to není možné, toto vám kámo, fakt. Jo. Výborná morálka, přesně tak. No nic. Pojďme skončit tohle to fiasko. A borec už ani nemá regeneraci, takže 24 rytířů. Chápeš to? Moje nervy. Máme fakt jako velké štěstí, že se jedná pouze o tutoriálovou pasáž, prolog, jo? Že to není prostě, že to není jako reálná nějaká jako, víš co, mise, kde už fakt jako člověk si musí dát pozor. I won't let them steal the rest of it. Orcs help. Maybe bring helmet back with head still inside. Yes, přesně tak. Ukradené dědictví. 3 kusy strážcovy zbroje, no tak to bude tež prdele, myslím, že to minulý ani nenašel. Dobre, pojďme toto vzít rychle, tak. Super, mám teda hrát zpátky. A zároveň máme i tuhle borinu, která mi může tady rozhodně dát nějaké jednotky, že jo, děkuji. Dej mi to, co máš teda. Jo, takže jako takhle, těch jednotek máme furt hodně, jako máme fakt spoustu jednotek, které normálně já využiju. Jenom prostě mě sere, že teďkonc kvůli pár stupidním jako chybám, víš co?
Máme jich prostě míň, než bychom jich měli mít, víš co. Jo, to mě jako na tom sere a na tomhle nejspíš, jako to bude důvod, proč budu nejspíš brečet i potom v tom late gameu, kde budeme hrát už i mise jako jiné, třeba za nágy, jako to, jako nágové budou prdel, to jako to budu brečet ultimátně. Jo, kvůli chybám, které já budu dělat. To bude sranda, no. Jo, takže... nemůžu se absolutně jako dočkat, paráda. Dobré, hele boys, máme tady hodinku záznamu, takže myslím, že to zase stačí pro dnešní část. Jsme tak nějak v polovině té misi. Další části budeme tak nějak čistit celou mapu. Je důležité toho slávu dostat na nějaký maximální level možný. Předtím, než my zaútočíme tady na Valesku, určitě no, Valesku. Tu budeme muset sejmout potom úplně ke konci. Jakmile budeme mít celou mapu vyčištěnou. A potom následuje samotný Gerhard, který se nachází tady přímo v těle z těch místech. Nicméně díky moc za podporu, za sledování, popisku videa máte různé odkazy, které by vás mohly zajímat, je tam odkaz na to stát se členem tohoto kanálu, podpoříte mě tím trošku finančně, zároveň dostanete předběžný přístup k videím, jakmile uploadnu video a není ready pro ostatní, tak ten přístup dostanete vy. A zároveň je tam Instagram, kde mi můžete hodit follow, dávám tam nějaké velice zajímavé momentky z mojeho života. Většinou, když jsem někde s chábrama venku, tak to tam prostě hodím, takže můžete vidět i úryvek z mého osobního života. A jo, to by asi bylo všechno. Jo, ano, já mám TikTok taky. Taky jsem tam začal dávat nějaké videa, takže teď se můžete mrknout. Díky moc a u další epizody, čau.